Já bydlím nad Větnamcem a oni pouští podobný song. Píše Sonic. To Teď nezaví. nezní jako větnamské songy, to zní jak nějaká arabská hymna. To zní, jak když jsem se teďka byl kupovat kebab. Jo, User disconnected from your channel. Běžte do prdele, kreteni. jo, no, nechci vás ani Nebejte vidět, na ani mě. slyšet. A je tady nějaká vůbec báze, která má jeden vchod? Protože já jsem žádný No je, tam nenašel. nahoře, nahoře. Nahoře? No, tam kam běží baran. No tak tam to je jedna, že jo, a potřebuji více. A jak tady, Hnedka vedle, proběhnu? hnedka vedle, tam je. Patička, tady postavím budovu. User entered your channel. A No, tam. aby mi produkovali nějaký zákonní peníze. A uvidím, co tady máme. Je tady jeden vchod? Ne. Zase nějaká bázec má dva vchody? Tam, What kde je the ten hell? žlutej. Nebo pak tady ta. Kam teďka jdeš, tak tam má jeden Tady vchod. tady, no tak to je mini bázec, ty vole. To je manám. No tak co, no? To už, ne. Ček se pak rozšíříš. No to nevím, že se rozšířím. Nebudeš se motor šoupro. No právě, že nebudu, protože tam budou zombíci všude. Neříkám, že nebudeš. Právě. Jako tady není místo ani na dvě kovárny, tady neudělám nic prostě, to nejde tady. Uděláš tam ty kovárny. No ale pak nebude místo na lumbermily, že jo. No to ne. Když nemáš 4 lumbermily, tak nemáš income dřeva a tak dále. Třeba ještě někam dřeva, aby si... Ten song, jak si přisadl k Wow. Wow. Tam nemáte moc místa zrovna pro dva. tady je místo. Já zatím doufám, že mě ten pokryje ten týpek vedle mě. Tak ne, ne, tak jsem to asi posral. Já to ještě stihnu opravovat, to budu jenom opravovat takhle. Budu to stát a opravovat to. To dám. Prostě dám. Ale reverka je tady dole. Ale ty tam máš dva vchody, to je docela těžký bránit dva vchody. Ještě sám. Kdo? Jo, Proč se ten reverka. týpek teďka otočil a jde po mně? Ne, dobrý. Jde postavit věžku. Veverka má dva vchody, jo. No má. Však dobrá báze je právě tady, že jo? Jak jsi mi minule vysvětloval, že to máš stavět šikmo, tak se podívej. Ale to Koukni se musíš, ale tady. to není dobrá báze, tam musíš postavit strašně moc těch volek, že jo? Ne, tři? A to je, Koukej, ty tady, jo. tři? Tři tam A tam postavit. není taky moc místa, ale zrovna Ne, teda. tři, pak tři tam A tam není postavit. moc místa na stavbu, taky to je, jak tahle báze, to je, Od jestli to zrovna. tohohle rohu k tomuhle z tomu rohu postavíš tři Právě. volky. A tam není moc místa. No To je je, taky je malá tam báze. rozhodně tam víc místa, než máš ty. Všechno je to malé, ty nejsou ale takové ty výstupky, víš co, jak byly v té předchozí. No, Neštve. žádný místo pro Miku. Neexistuje. Jo, není to místo, ale hele, Veverka to zvládá. Zatím ho nedobili, je to docela... Když to zle zvládne ubránit, tak je to fakt dobrá báze podle mě s těma dvěma topama, protože budu mít přísun dřeva z spadlých zombíků a má dost místa na pořádný income. Že kdyby řekl, tak já bych tam šel s ním, že jo? To je málo na dva Já bych lidi, si to podle mě. bránil tady, a on by si To. to bránil tady, že jo? Asi jo. To propojení. První jo. To je jednoduchá hra. A hlavně v lejtu si pozor, dávej pozor, několik videek. Jo. Hlavně v lejtu si dej pozor na ty, abys měl lepší turety. Jsou zásadní. Ježíši Kriste! What the fuck, ty trošku rašli, hele. Trošku tě rašli, no. Trošku víc. Jo. Trošičku, malinko. Ale já nevím, jak to bude fungovat. Hele, on tam má Back of Lumber. Já mu to asi ukradnu. Ale nemám, já mám manu. Potřebuji více many. Ty čum na ten ráž? Jo, no. Viděl jsem, jak je rašli. Hele, žlutýho taky dobili docela. A i za jednoho, sede mě už taky.
Já chci to dřevo, co tam má, ale já potřebuji co many. To je hrozně těžká, protože to dělá nějakou těžkou obtížnost, ne? No, easy, no. Spawnuje nějak moc zombíku, ne, na mě. A on si to vzal, to dřevo, to je šulín. On by to chtěl vyžrat. Do prdele! Banda buzerantů. Jo no, on to nějak zvládl ještě. Kdo jsem si tady? Jo, to nějak zpamatoval. To se já divím. To je dobré. Jo no. Já se divím, že jsem se toho já zpamatoval. Ty jsi se toho zpamatoval, tak jo. Profík. Ale je to fakt špatný překlad mimochodem, to zvyšuje opravdu pořád manu. Ne životy. Ani regeneraci životu, ale manu. No, ale aspoň tam je něco napsaný, víš co? No, ale divný, ale blbě. Já mám nejméně killů z vás. Která, když nepočítám Songa, který nemá žádný. Jo, mám 3 lumber. Ne no, ty jedeš inkam, ale nevím, jestli tam máte místo dostatek. Jo, vím no. Pěkně brigádničíš. Ústý, tam žitákuješ, uberená. Já to nemám místo prostě na nic, já to nepostavím ani do budovy, podle mě. A už to radši postavím... kovárnu. Jo, to stavím taky. Už vylepšu upgrady. Ještě asi nepotřebujeme nic třeba. Co? A co to je? Armor? Increase the hit points regeneration of Valve, tak to je jasné. Já nevěděl ani, že ty volky mají regeneraci v té předchozí verzi. Jediné, co jsem viděl, co se upgradeuje, je životy volek a armor volek. Rip, jo. Ale Weberka umřel, wow. To bylo rychlý. Jaká mentalita nebo to? Co? Ne. Mentality? Tohle, já jsem skoro chcípnul teďka. Jo, to je tohle, no to je regenerace many, že jo. Já tady nemám vůbec místo, ale fakt jakože na nic. Jakože fakt na nic, ale. Ty vole. Potřebuji lepší volky. Potřebuji více peasantů. A já si udělám nějaké peasanty a pak zruším to kasárno, protože já fakt nemám místo. Ten barinek to tam zabarikádovali. Jo no. Tady v té bázi jsem právě byl jak jebena. Musím si jít pro to lambr. Hele, tady mám 2 lambr, ale potřebuji více dřeva, teda potřebuji více many. Ale ještě vedle tím regen. Teď ti 50. Tam blinkneš, koukrát. No právě, nemůžu 50, nějaký zabije zombík. Já se bojím zamíknu. A teď ty prezenty. Nechám a zruším tohle, ještě postavím holu. Teda ještě postavím technična. To si zruším. Potřebuji trošku many. Vy jste všichni tak napřed, už máte takové holy. Beren se Songem. Kalný satán. Já mám daleko lepší. Ne, Rebelk si to není nová mapa, to je docela stará, teda nová verze té staré mapy. No. Nebo nevím, jestli je nová verze, řekněme, že je prostě nějaká novější. No, je ale to... není to jako přímo nová mapa. To bych asi neřekl. Teď, no, rychle, ráž to, ber to dřevo, ty hajzle, nice. 12 dřeva jsem z toho dostal. Dobrý. Ale aspoň, že tady docela židákuju ty dřeva. Hele. Teď třeba nemá manu, ale ten žlutý tam má dřevo, to bych si vzal. To bych si nabídnul. Ale mě ten žlutý to teďka posral, on se mě dostane s tím dějímským opravářem, že jo, dopředu. Tohle je docela nižší zase. Až mám volky na dřevěných palisádách. To já zatím nepotřebuji.
A jo, to už docela drtí tady. Už jakože docela ničí. Chlapci, šulinci. Pak kurva, čoklové. No právě no. Právě, že čoklové. To hodně nepříjemný, hodně silný. A cože je tam je vůbec? O cože tam jde? No, bráníš se, je to survival, že jo? Máš bejsku, bráníš se před zombíky a musí přežít. To je všechno. To je já mám celý koncept, ty mapy. Vyřídit. Jo, Mika, tě mám utlít. Moje volky už mají 17 hápek. A nestačí to. A já konečně můžu technična. Chcete někdo kupovat dřevo? Dřevo je hrozně levný. Ne. Dřevo je hrozně levný, ale. Já jich mám moc. A kurva, boss! Nice. Ne, jdeš do prdele. Nice. Níž. Zabij ho, ať máme všichni dřevo a goldy. Vyhajíme ve. pořádně to vyžidákujem. Ty smrdi. Ne. Mně se zdá, že ten Lumber měl trošku menší než ty předchozí verzi. On se tady prostě lehnul, vole. Co? No on se, ono vstala má plný APčka. To je kreta. On se evolvnul, ne? Do nějaké další fáze. Silá, ne? Když jsou každý z váš, než to udělat bejsku dohromady. Vešlo. A šlo? My jsme si řekli, že budeme každý zvlášť. Šlo, ale někdo to posral. Jo no, my jsme předtím byli zvlášť, ale Song to posral. O, oh, nice. Proviny. Nechci nikoho jmenovat, Songu. Já jsem tam jmenoval, to je jedno. Jistě, že jde, všechno jde. Hele, ten Lumber měl dokonce upgrade. Má, no, můžeš to dělat po dvou. Wow. To je něco pro tebe. Jo, no. To bylo žída určitě, no. Attack rate towers, range of towers, to si dám určitě. Aby stříleli na potenciální rangeny. Jo. To je potom do vyžrat. Dělej, blinkuj se tam. Já jsem to posral asi. Já jsem to posral, jsem mrtvej. Nechci. Já jsem se bliknul, měl jsem bliknout tam, potřebuji 10 many ještě. Dělej. Já potřebuji ještě 10 many. 5. 5 many. Nice, on je odběhl ten pes. Dělej, 3 many. 2 many. 1 manu. Dobře. Do prdele. Co tady děláte? Šulini, běžte do prdele. Proč tady bere na Justy Go? Proč jsou u mě? WTF, co to je za emigranty? Berene, co to je? Co to je za emigraci? Dobře. Proč tady stavíte? Běžte do řitě, krtení, fakt to. Já vás zabiju. Spadajte mě. Ty vole, mě tady úplně sníkujou, hajzlova. Ripplové, typní. Já nemám místo. Uhněte, aspoň. Tady neuhní. Do kovárnu postavit. Špatně, tady, no, nice. Vidíte to? Jo, piči, takový sníky. Tohle to je hrozný. Už tady mám imigranty. To jsou všichni. To je hrozný. Hlavně, že jste skončili, co Berene? Já mám 23 dřeva. Je reinforcements, to nechcu. Ale můžu stavit, myslím, školomety. Ne, fire science potřebuji, jo počkej. Jo teďka, ještě to můžu vyzkoumat. Watch range. To si dám. Tyhle, tak to já vůbec zkoumat nemůžu teďka. Neměli by ti lidi jako Beren platit za to, že jsou ve videu na kanálu, který oficiálně spolupracuje s VC3? Jo, měli no, Berene, co na to odpovíš? Přesně tak. Vidíš to, tady má jasný názor na to.
Už si z toho nemůže vykroucat. Nemůžeš se vykroucat. Já ne vykroucat, tady nebude, vole, Brenne. A ty jsi ještě po mně, chtěl to, ne, že? Že procent? Ne, jsi až půjde. Jo, no, Brenne, prostě. Jestli chceš být na bitvě, tak platíš prostě. Já mám strašně moc surovin, nevím, co s tím mám dělat. Jak prdel. Tak davaj. Ale, Justicar umřel. Ten to má blink. A tady je prostě ještě jeden Lumbermill. My jo, máš co říkat. V tom případě dlužím Mikovi tisíce a tisíc. Aha. To je největší průser, já nemůžu dělat upgrady. My jsme jediný dva živí, jo, tohle. Jo, my jsme tak dobří, my jsme profesionálové. To plebové sami jinak. Prostě pro tady, pro tým. Vůbec, vole. A to je A-team. To? On ti něco píše někdo? Ne, co mu říká? Říká. Říká, že chcípnu, protože chtěl chcípnu. A takhle. A já mám Jutleho, takže ho neslyším, protože on tam pouštěl nějaké arabské písně. Mě už to sralo. Brenne, co to je? Pravuj. Ach jo. Já jsem zapomněl dělat Lambro, Lambromilak, sakra. Ale už můžu dělat ty kulomety? Nice. Toto všechno zbořím. No, já zbořím. Ty uhní. Tak, a můžu dělat kulomety. Kulometen. To je ten červený, to je repáre. Je, čau, Roman MTK, nebo co to je, to slovo, no? Tady já se ten neumím přečíst, jsem blbej. Ale je to složitý jméno. Roman MTK nějakej. Ale čau, že jsi přišel. Máš moc složitý jméno. Moc písmen. Repráky neznáš? mě zabije? On mě do mě střelil ranged nějakej. To bych sem blinknul s dovolením sem. Proč střelí po těch kulometech? To mi nelíbí. To mi nelíbí, že střelí po těch kulometech. Máš furt toho Brenna, ty vole. Já nevím, je to Gimmigrant. On se opravuje občas. Migrácia. Kam to jdeš? Ježiše. Ale možná místo... Myslím si možná místo těch repairmenů dát technicky, protože ti nemají blink. Ale já to udělám asi takhle. Teď ten to bude opravovat tady. Ti ostatní budou opravovat tohle. Chtěl by to fire rate, chtěl by to... Reinforcement hit points. Armor hit points. Zajímalo by mě. Ještě si dám asi co to je, repair skill level. No, tak ten já si dávám vždycky na maximum. Mapa vypadá jako okopírovaná z Day Arbelians. Já nevím. A mi přijde, že tahle mapa byla dřív než tam ta hra. Přijde, že tahle hra byla prostě dřív. Že tady ten čurák. Boss, jo? Jo. Tam máš tam i bose. Maminko. Prazný. Tam ještě asi machine guny tady. Ještě nemám. Jsem chudej. Ne, mě rozběhneš. Ne, prosím. Ne, o, ty zabil, nice. Nice za goldy. Ale mě taky docela ničí teďka. Mě asi zničí. To mě ne, že jo? Ne, nezničí, dobrý. To volka docela vydrží. Fake news. To ho zničí? Dělej, upgrade to! Upgrade to! Ty vole, on jim fakt zničil to volku. To je nějaký těžký, ne, teďka už.
No, musíš mít hrozně těch věží, co mají ten plošný damage. Teď mám tuhle ty machine guny, co děláš? No, machine guny nejsou dobrý právě. A jsou? Vypadni. A mě tady hrozně astakováno, vypadněte, kriplové. A jsem v píči. Seš jo? Jo, oni rozbili vole jednu volku. Že se soustředili jenom do jednej. No, taky rozbili volku. Já tady musím trošit asi lampermi, ale postavit tam. Postavit tam to. Zase ten pounovnu na prezenty. Tyhle, nice, mám chvilku času, můžu tady postavit volku. Rychle upgrade to. Šuli, ne? Klikej. Můžu dostat aspoň na kamenou volku. A to asi nestihnu, a to nestíhám. Stíhej, dělej. Makej. Potřebuji to dostat aspoň na tu zeď. To stíhám, ne? To bych mohl stihnout. Tohle tady mimochodem dám tohle. Nice, myslím, že to stihlo. Asi nevím, co dělá Blacky, nevím, no. Neznám, co dělá Blacky v svém volném časičku. Jo, klidně jen Roman, jo, tak dobře. Bude říkat Roman. Z toho už se nevyhrabu. Zase měl lepší volky než ty. Oh, nice. Nejsi lepší, jsi špatný. Říkám, že jsi měl lepší volky. Ne, jsi špatný. Tak někam dobí. Jsi špatný. Je tak. Tyhle... No. Teď bych měl trošku... ...upgrady v kovárnách dělat, ale já to vždycky zapomínám. Já bych šel potom sem, když bych to někdy hrál. Jo. Nebo bychom šli se. To je dobrá. A to je asi pro dva, podle mě. No a ta je dobrá base, na tam je shell. Já taky pro dva. Ale já nevím, jak bylo tady vydržím, já jsem tady prostě pro G jedinej. Mě to neprimuje. To je hrozně frustrující hrát sám. Co dělají ty lepší lumbermy vůbec? To vyzkouším. No, dáš tam dva a vygeneruje tě to 4. Je tak? A to je hodně dobrý potom, to nemusíš potom spamovat, jak šolínek. Tolik. A já se bojím, že prostě ten ranchet do mě flákne šíp, když budu daleko. To se obávám. Krčím na ten sneaky tady. No, právě. Přesně takhle mě vojebali. Je hrozný sníky tohle. A ty moje volky už má dosa do zápek. Myslím, že tady to není tak OP. Ty věžky. Jako turety použít. Turety jako věžky. Turety jako volky. Používat. Nice. 13 dřeva nebo kolik. Ale počkej, jo, tady dva. Lumber Processing 2. Já prostě tak strašně blízko stojím u těch volek, že přijde lučešník a trefí do mě. Jisto do té volky. Já už to vidím. Musím poobovat ty turety, no. Tak ty tam ten market růž vzádu. Já už bych... Nevím, čemu to pomůže, ale... Budeš tam mít místo, můžeš tam mít si stavitelem. Je to právě tam, ale... Je potřeba ještě kasárnu postavit, ale tady není vůbec místo. A více prezentů. Podle mě má málo. Ale sem nikdo nechodí, to je hrozný. A tady no, jsem sám úplně. Tam šel boss. A jo. Ale se mi docela dostává. Mě to zabilo skoro. What the fuck? Mě to Já jsem přesně tohle jsem si myslel, no, že se stane.
prostě mi to přes volku zabije. Já nemám komu to, tam jsem prostě natlačený na volky.